Takže čau, já jsem Mark Will a vítám vás u dalšího videa a dneska bych chtěl začít takovou novou sérii a to bude, že si každý den dáme country a capitally, což je stejný jako worldly, akorát je to se státama a s hlavníma městama. Takže začneme ničím na rovníku, třeba DRC, Ježíši Maria. DRC. Je to jižnějc, ale je to v Africe. Je to jižní polokoule a je to víc na východ. To znamená možná Angola nebo něco tam. Je to víc na severozápad. Má to méně než 33 milionů obyvatel. Na Gabon. Ještě víc na... Ale... Ty Gabon je na rovníku! Ježíš ne, já jsem debil, ono to je... Sádr červený, jakože na severní polokouli. To není, já jsem debil. Nějaká Guinea? I tak Senegal... Ještě jižnějc. Gambie. Tam už nic jižnějc není. Guinea-Bissau. Co je more? Guinea-Bissau. Jo, aleluja. Takže Guinea-Bissau, dobrý. Takže... OK. Jdeme na kapitly, tak zkusíme. Bissau jako to hlavní město. Je to v Africe. Já, není to v Africe, má to víc než 40 tisíc, je to víc na východ, tak já dám třeba Riad. Je to v Asii, ale ještě víc, tak já nevím, možná to má víc než 7 milionů. Já nevím, Hanoj, co má víc než Riad, pane bože. Ježíš, Tokio. Jo, dobrý, jo, tak jo, jo, jo. A, tak jo, tak to bylo dneska rychlý celkem. OK. Tak jo, tak zítra, takže jste...